Dobrý podvečer, vážení přátelé. Máme tady první prázdninové vysílání pořadu nad si posluchačů a je to vidět i na vaší účasti, protože samozřejmě lidé trávějí, tráví zaslouženou dovolenou buď někde v cizině, nebo na různých chatách a lupách, jak kdo na to má. Já bych nejraději a ne, nejraději, ale nejdříve se zmínil o tom takové ty resty. My jsme se tady bavili, myslím, že to bylo ne, s, s, Josefem Skálou, kdo vlastně privatizoval kdo vlastně zprivatizoval plyn, plyn, plyn u nás. A dostal jsem tady maila od našeho posluchače, který si to poslechl Karla, který si to poslechl ze záznamu později a napsal mi, a samozřejmě věnoval tomu ten čas na internetu, hledal, hledal a napsal mi mail. Takže já Karlovi děkuju z Prahy a přečtu, co mi tady napsal. Před pár dny jsem poslal do vysílání SMS, kde jsem citoval z rozhovoru s bývalým šéfem pražských plináren Pavlem Janečkem na parlamentních listech, že plynárenství prodal německé společnosti RWE Vladimír Špidla. Včera jsem se dočetl v jedné diskuzi, že prodej organizovala ale už Zemanova vláda a že, poslouchejte fakta tedy, transakce, co se týče prodeje českého plynárenského podniku, transakce byla završena před 20 lety, 16. května 2002, když RWE uhradila kupní cenu 4,1 miliard eur. Tehdy to bylo asi 125 miliard korun, což byla nejvyšší suma utržená za privatizaci jednoho podniku. Já dodávám, to je mimo mé, to je moje úvaha. Oni ti Němci moc dobře věděli, proč dali 125 miliard korun našemu státu za v slepici, která znášela po celá desetiletí zlatá vejce. Ale pokračujeme. Vladimír, Šp... Takže prodali to 16. května 2002. A Vladimír Špidla nastoupil do funkce premiéra až o dva měsíce později, v červenci 2002. Tedy zdroj je plinárenská společnost Transgas patřila dlouho mezi tzv. strategické společnosti a proto nebyla zařazena do privatizace. V roce 1995 se premiér Václav Klaus z ODS dohodl se svými ekonomickými ministry, že podnik, který provozuje tranzitní plynovod v České republice, by měl zůstat ještě asi pět let ve vlastnictví státu. O prodeji českého plinárenství, tedy transgasu a distribučních společností začala jednat až vláda Miloše Zemana, ČSSD, která transgas prodala německé společnosti RWE. Transakce byla završena před 20 lety, 16. května, jak už jsem říkal, 2002, když RWE uhradila kupní cenu, tedy těch 125 milionů korun. Takže, Prodej distribučních sítí, elektrické energie, plynovodů a velké části vodárenství, ke kterému u nás došlo, píše Karel, byl pro mě dost nepochopitelný, pro mě taky ne. Stát se zbavoval věcí, kde nemůže existovat konkurence, a profit ze zajišťování těchto služeb předal zahraničním společnostem, které na tom na úkor našich občanů už desítky let vydělávají ohromné peníze. Takže podle názoru pisatele by mělo dojít k opětovnému znárodnění. Já neříkám znárodnění, my s Karlem Jankem, ekonomem Karlem Jankem, tvrdíme, že by se mělo jednat o zestátnění, což je podstatný rozdíl. Jestliže dojde ke znárodnění, podle slova smyslu, tak to je v podstatě to, co se stalo v 48. a po 48. roce, kdy se znárodnili soukromé podniky anebo podniky cizím vlastníkům bez jakékoliv náhrady. A to my považujeme oba dva s Karlem Jankem za jev, který už bychom neměli opakovat. A proto říkáme zestátnění. Nikoliv znárodnění, ale zestátnění. Ten rozdíl spočívá v tom, že při zestátnění stát uhradí tomu majiteli e, tržní cenu při dnu, která je stanovena ke dní prodeje. Takže při, znovu opakuju, abychom tomu rozuměli, při znárodnění se ty podniky ukradnou bez náhrady, při zestátnění těm vlastníkům se zaplatí. A e, Oni teda už na tom vydělávali strašně moc, to je celkem jasný, ale přece jenom v současné době nějaké znárodňování už by asi vůbec v Evropě neprošlo. A ve světě taky ne. Co se týče toho zestátnění, tak my tvrdíme, že by se neměli zestátňovat jenom energetické záležitosti, tedy všechno, co se týče energetické energie, co se týče plynu, ale měly by se zestátňovat i, a vody, vody samozřejmě, to je jasné, ale měly by se zestátnit i nerostná bohatství. To znamená, podívejme se jenom na ten, na ten případ toho litia, které jsme otevřeli, ten případ litium jsme otevřeli tady v, ve svobodném rádiu a není to pravda, že by to otevřel VK, ten to jenom obsal od nás, protože podle, když si někdo dá tu práci, tak zjistí, že VK to napsal na Aeronetu až tři neděle potom, co se to tady vysílalo u nás při po, společném pořadu Josefa Skály, tehdy to byl místo předseda KSČM a předsedy SPD Tomě Okamora, byl to u Kamory, byl to společný pořad a ten, tady jsme se na to litium narazili, a ten den v noci, pře, po vysílání až hluboko do noci, jsme společně, protože jsme měli každý na ně, někoho politika na napojení, tak jsme společně sehnali 40 pod, poslanců, kteří souhlasili s tím, že se v pátek mimořádně dostaví do sněmovny, druhý den, že tohle ten pořád byl ve čtvrtek, a byl to poslední den, kdy bylo možné svolat. Svolat mimořádnou schůzi před koncem mandátu minulého a e, ten zbylý, zbytý zbytek se podařilo ten pátek sehnat ve sněmovně. Na češ si to vzal, tam to podepsali někteří poslanci, ano, také. E, to byl Andrej Babiš. Andrej Babiš byl e, v podstatě na volné noze, protože ho odvolal z ministra financí sobotka a on si to přivlastnil taky aby udával to za sebe. Přičem švéká to, že to rozvířilo, on, není to pravda, protože poprvé jsem o Litiu vysílal v tom roce 2017, už v únoru, datum si přesně nepamatuju, ale najdete to určitě v archivu, protože jsem dostal poměrně rozsáhlý dopis od lidí o tamtu, kde se ta těžba měla, měla těžit. No, nakonec to dopadlo, jak všichni víme, tak že eh, pan hamáček za premiérování pana, pana Babiše, tam eh, vlastně ne to, ne, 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 to nebyl hamáček, eh, to bylo za premiérování Babiše, když byl odvolán ministr hospodářství svoboda, myslím, jak se jmenoval. A dali tam toho Havlíčka, prosím, neplec si Havlíčka, ano, tento byl jiný, který přišel do funkce ministra hospodářství na jeden jediný měsíc, aby podepsal onu smlouvu. To bylo za sobotkovy vlády. No a nakonec to dopadlo tak, že tento Havlíček byl jmenován další vládou, to už byla to už byla vláda Andreje Babiše, další vládou tedy byl jmenován jako pověřenec vlády. Zkrátka a dobře, potvrdili to memorandum, takže v současné době Česka, Český stát sice mu bylo slíbeno víc procent z té těžby, ale přišel o to litium. Naštěstí zatím bánský úřad nevydal nutné povolení k těžbě, takže litium je v zemi a zatím se netěží, ale už nám nepatří. Takže to, to je jenom takový, takový příporotek, že my jsme s Karlem Jankem toho názoru, že bychom měli tady zestátnit i veškeré nerostné bohatství, a to prosím včetně písku. Protože možná to nevíte, ale písečných ložisek v České republice valem ubývá. A písku je potřeba, jak všichni víme, při výstavbě čehokoliv, eh, takže bychom si měli to ta písečná ložiska chránit a neprodávat je zahraničním majitelům. Já znám dvě taková písečná ložiska, která eh, ti čeští majitelé provozovali, vydělávali na tom, no ale potom přišli do let, chtěli si užívat a cestovat, a já nevím, co ještě tak to za pěkné peníze prodali Němcům. No a Němci nám teď drancujou ten písek a odváží do Německa. Takže i nerostná bohatství bychom, a ten litium třeba, tak bychom měli taky zestátnit. Tak to byla jedna, jedna, jeden rest. A druhý rest bylo o Lipské burze. My jsme tady, my jsme tady přemýšleli s Pepikem Skálou, kdy vlastně jsme se do té Lipské burzy přihlásili, respektive ne my jako národ, ne my jako stát, ale Čes jako právní subjekt. Byť má stát v tom většinu akcí. Takže to hledal zase náš posluchač Lukáš na internetu, dal si s tím tu práci, já mu za to taky děkuju. A našel tam článek, z roku 2006, ve kterém se uvádí, že vznikla Lipská burza s elektřinou a do tří let, že bychom se tam k ní měli přihlásit, což jsme také udělali, tedy udělal to za souhlasu tehdejší vlády, to udělal ředitel Čezu, nevím, kdo to byl v té době, ale pokud to bylo z, Evropskou unii doporučeno do, během tří let, že by se měla ta burza rozběhnout v roce 2006, tak to spadá na vládu Mirka Topolánka a jestli to bylo o něco později, v témže roce 2009, protože 2006 to bylo rozhodnuto do tří let, že to bude, to znamená 2009, a právě na přelomu roku 2009 padla vláda Mirka Topolánka a do vlády se dostal Eurohuer Fischer. Takže my jsme do té lipské burzy potichoučku po aniž bychom my kdokoliv věděli, že už tu elektriku nekupujeme přímo od našich výrobců a distributorů, ale z Německa připlácíme, tak to bylo možná za vlády Fischera a nebo Topolánka. Ono to je úplně jedno. Takže to jsou dvě věci, které jsem vám chtěl říct, o kterých jsme se tady bavili, a, a nevěděli jsme s Pepikem Skálou přesně, o čem se jednalo, protože si to už nemůžeme pamatovat všechno doslova, těch informací je hrozně moc. No a mám tady další informaci, která je čerstvá a velmi, velmi neblahá. Všichni víme, že se nás snaží Spojené státy sankcemi proti Rusku, snaží Evropu dostat ekonomicky do kolen. A to ze dvou, ze dvou důvodů. Teda ne důvodu, ale jsou tam dvě příčiny toho dostávání se na kolen evropské ekonomiky. Za prvé, sankce proti e, Rusku, proti Ruské federaci se netýkají amerických firm, ale týkají se evropských firm. A tak podle těchto sankcí mnoho evropských firm nesmí obchodovat s Ruskou federací právě proto, aby uvolnili trhy pro americké firmy. Druhou takovou, takovým případem je, že čím více sankcí se proti Ruské federaci vyhlašuje, tak tím větší odvety ze strany Ruské federace jsou a je to celkem logické. A takže teď byly ty zprávy, že se odstříneme od ruské ropy, od ruského, od ruského hmm, plynu a tak dále. 11. července by mělo být drasticky z ruské strany omezeno, omezeno, omezeny dodávky do Evropy, to znamená do České republiky taky. A teď si vemte ten paradox, zatímco... Rusko nebo Ruská federace má s Německou republikou mezistátní bilaterální smlouvu o dodávkách plynu, o e, množství potřebné pro německý průmysl a domácnosti, tedy pro Německo, tak tento plyn bude Rusko dodávat. A protože se dodává díky našim e, politikům, Plyn, který jde přes nás, z Ruska přes nás do Německa, tak on se ne, tady nezůstane. On tady teda fakticky, fyzicky zůstane a rozvádí se tady u nás. Ale ten plyn my platíme v Německu a platíme ho několikanásobně, až několikanásobně víc, než platí Německo v tom Rusku. To znamená, že jsme zase idioti Evropy tak od 11. července by se měla omezit další omezení dodávek plynu. Na druhé straně jsme tady už hovořili, já to jenom krátkosti zopakuju, že Nord Stream 1 nejede. Vinu na tom má Kanada, kde německá firma, myslím, že RWE, tam dala opravit ty turbiny, které tlakují ten plyn, aby vůbec proudil tím tím potrubím. No a Kanaděni to opravili, ale nechtějí to vydat Němcům v rámci sankcí. No a Rusové tedy ten Nord Stream 1 zastavili a říkají, jestliže nemáte v pořádku ty plynové turbiny nebo ty turbiny na, na to pohánění toho plynu v Nord Streamu 1, je dokončen, plně dokončen a plně funkční Nord Stream 2. Tak si udělejme smlouvu, my během tří dnů natlakujeme celý Nord Stream 2 a můžeme pouštět do Evropy plyn Nord Stream 2 za cenu, kterou jsme domluvili předtím a v množství, které jsme domluvili taky předtím, před tou krizí. A to Němci nechtějí. Takže já jsem zvědavý, jak to po 11. červenci, to už máme za týden, jak to bude vypadat s tou dodávkami toho plynu do českých domácností. Ale. Nejhorší na tom je, že na tom dojede evropský průmysl. Já jsem nedávno četl článek v některých německých novinách, nevím kterých, to by možná věděl z děne Chytra, kde se psalo, že Německo se bez ruského plynu a ropy naprosto neobejde. No oni mají ten plyn domluvený do roku 25. Takže německá ekonomika pojede do roku 2025, ale co naše ekonomika? Oni tam budou stejně muset zavírat nějaké, prosto, nějaké fabriky, nějaké výrobny, protože ředitel té německé velké chemické firmy, která zaměstnává po různých zemích Evropě přes 40 až 50 tisíc lidí, tak říká přes bez 100% dodávek plynu nutného k jejich provozu, takže oni to zavřou. A 40-50 tisíc lidí po Evropě bude bez práce. Takže uvidíme, jak to bude vypadat, ale v podstatě se jedná o zničení evropské ekonomiky. A k tomu jsem se dneska dočetl, že se chystají v Nizozemsku, konkrétně v Holandsku, protože Holandsko je jenom část Nizozemska, tak aspoň to tak tvrději. Takže v Holandsku se bouří, ty, typická, typický obrázek Holandska jsou zelené pastviny a na tom jsou ty nádherné krávy a ten jateční dobytek ovce a všechno. Krá, je, to tam, je to typický obrázek selka, jak nese krajáč mlíka v těch dřevákách. A teď si představte, že oni chtějí, nizozemská vláda, těm všem holandským nizozemským kompletně, Zemědělcům vybít jejich stáda jatečného dobytka, protože příliš zatěžují životní prostředí. Takže po vzoru kanadských e, kamionáků a žlutých vest ve Francii se chystají zemědělci v k masivním k masivním protestům protože nechtějí přijít to ta svá stáda nádherného, nádherného skotu. A proč to se to dělá? Součástí, součástí toho strategického plánu na snížení populace v, na země kouly je hladomor. A pokud by kontinent byl, byl potravinově soběstačný, No tak by jeden z aspektů snížení populace jaksi nefungoval. No a tak se musí udělat všechno proto, aby tady byl hlad. Protože je celkem logické, že nasycený, dobře živený člověk chce mít děti, aby by měl pokračování. Člověk, který trpí hlady, je podvyživený, tak by děti neuživil. Proto tady to opatření. A naše vláda tomu napomáhá, vláda Fialova tomu napomáhá, seč může. Teď možná řeknu něco, co se vám nebude, vážení přátelé, líbit. Ale je to fakt. Zatímco premiér Andrej Babiš, jehož nejsem vůbec žádný příznivec, podporoval dotační politiku velkým zemědělským podnikům, když tvrdil, že potravinovou soběstačnost, aspoň částečnou, mohou naplnit pouze velké zemědělské podniky. Malé rodinné farmy nikdy nemůžou konkurovat velkým ani cenově, ani kapacitně, ani sortimentně, nemůžou konkurovat velkým zemědělským podnikům. A takže tam byla podpora i ze státu těm velkým, velkým zemědělským podnikům. Samozřejmě tehdy opoziční pětikolka a vy nejvíc tam řvala naprosto neschopná hloupá pekary, že si tam Babiš přihrává vlastní dotace. Ale tahle vláda Fialová jde přesně podle rozkazu Evropské komise přesně totiž to, že se dá velkým zemědělským podnikům v Nizozemsku minimální dotace, takže mu bude muset dojít k vybití těch stát a bude se dávat větší míře dotace malým farmářům, tak to je přesně ta politika, kterou tady u nás teď na rozdíl od Babiše dělá Fiala. On okrajuje dotace velkým zemědělským podnikům, které nám dávají těch 35% té soběstačnosti ještě, tak těm ber peníze, takže se stávají nekonkurenceschopným a dává ty peníze malým farmářům, který dostávají peníze jenom za to, že neosejou pole a dvakrát do roka ho posekou, posekají kvůli tomu, aby tam se neroznášel plevel a nějaký bodláčí. Je to cesta do hladomoru. A přesně tohle je cíl Evropské komise na rozkaz páníčku z globálních zločinců. A přesně tohle to dělá i Fiala. Já se obávám, stejně tak, jako nebyly po heroickém boji a několika mrtvých úspěšní, úspěšné zluté vesty, byť dosáhli dílčího úseku, úspěchu, že se přece jenom snížila trochu cena, cena pohoných mod, tak vůbec ničeho dalšího nedosáhli. Ničeho nedosáhli ani, ani stateční kamionáci ve velké, ve, v Kanadě, protože jim zablokovali účty. A ti kamionáci, kamionáci nemůžou čerpat svý vlastní peníze z účtu. Proto chce zločinci proti lidskosti, globalizátoři, nový světový řád, Přejít na stoprocentní digitální měnu, to znamená bezhotovostní, aby takhle ovládali lidstvo. Totež se děje ve, v Austrálii, kde marně protestují proti těmto opatřením. Bohužel tam už se jim ta digitalizace měny, to znamená bezhotovostní platby, už rozjela. A teď, co to bude znamenat? Jestliže tomuto dojde, tak velké podniky zemědělské, nejenom u nás, ale i v Evropě, zákonitě budou muset zkrachovat. Vzpomeňte, proč zkrachovali dřív úspěšné podniky, které tady poldy kladno. Málo kdo si ještě pamatuje po těch letech, že poldy kladno mělo druhou nejkvalitnější legovanou ocel na světě. Myslím, že po švédské Kiruně. Nejdruhou nejkvalitnější a její eloxované výrobky se těma speciálníma povrchovými úpravami, tak byly světovou špičkou. Jenomže se musela poldy kladno jako velký konkurent německým především železárnám, tak se musela zlikvidovat a zlikvidovala se. Zlikvidovat se museli JZD, já sám jsem byl osobně svědkem, já teďka nevím, jestli to bylo v 84. nebo 5. roce, kdy jsme byli na, na uh, rally, barum rally se to tehdy jmenovalo, a uh, byli jsme akreditováni u předsedy Slušovic Čuby, kdy jsme byli na té tiskovce v tom letadle, co tam měl, a byli tam Zároveň přítomní, a já u toho byl, byly tam přítomní delegace amerických farmářů, kteří se jeli učit, jak to je výhodné, když se spojí hodně zemědělců dohromady. A také od té doby se začaly vznikat ve Spojených státech. Oni vznikali už předtím, ale teď po té zkušenosti s českým zemědělstvím, oni nebyli jen ve slušovicích, to byl vzor takový. Ale oni se začali združovat do velkých zemědělských korporátů, korporací, aby nemuseli kupovat všichni všechno. A tady u nás se takhle. A jo, a ještě jsem tam zaregistroval, jak jeden ten farmář, klasický, typický americký farmář v tom širokém stecnu, tak prohlásil: Jediné, co můžu socialistickému Československu závidět, je systém JZD. Takže se musel ten záviděníhodný systém, který nás bohatě uživil, a ještě jsme byli největšími dodavateli potravin do RVHP, největšími, tak se to muselo zničit. No a teď se budou ničit ty, ta velká zemědělská družstva nebo podniky právě proto, že ty předpokládají, že by mohli že by mohli tu soběstačnost navýšit a potravinovou, a to není v plánu, naopak. A jak je vidět, není to v plánu nejenom ve východní Evropě, ale je to v plánu i v západní Evropě. Takže ten cíl je naprosto jasný. Tak to bylo, bylo to, co jsem vám chtěl říct. A ještě jedna věc. Já jsem se dneska dočetl, ono už je to teda staršího data. Ale dneska jsem se dočetl, jsem se k tomu dostal, že už je na čase, aby byly vyznamenáni celá skupina bratří mašínu. A ten člověk, který to tam psal, tak ten tvrdil, že byli už několikrát navrženi na to vyznamenání a rovnou na Bílé holva, to znamená nejvyšší české vyznamenání, ale že nebyla tehdy i ve sněmovně a v senátu e, taková uskupení, která by to podpořila. Za to teďka, jak v senátu, tak e, ve sněmovně, jsou uskupení, která to podpoří, takže by se jim to mělo to vyznamenání dát. Je to největší výsměch lidem této země. Tyhle ta sbírka antičeských politiků, antilidových politiků, co je teď u moci, tak ta si dělá opravdu z národa rohošku a otírá si o nás svý špinavý boty. Kdo to byli bratři Mašínové? Bratři Mašínové byli synové jednoho z legendárních tří králů Josefa Mašína, rozvědčíka a bojovníka proti nacismu kterého nacisti popravili. Není pravda. Já jsem se dočetl v materiálech nově odtajněných, a oni byli dřív veřejné, ale nikdo jsme se s tím nezabýval. Pak se po 90. roce utajili a teďka se zase objevili. Tak se tvrdilo, že Josef Mašín byl už statečný člověk a že nikoho nezradil a, a že vydržel tam mučení veškerá a že ho raději teda nakonec Němci popravili. Já jsem viděl dokumenty podepsané přímo Josefem Mašinem, kde, kde práskal. Ovšem, bylo tam tehdy za té konspirativní politiky proti německé za okupace, tak si všichni ty konspirátoři a ty, ten tajný odboj tak si mezi sebou předávali tuto informaci. Jakmile bude zatčen někdo z toho řetězce, těch hlavních činitelů. Během tří dnů se musíte ukryt na neznámá místa, protože ti lidé slíbili, že tři dny vydrží maximální nelidské mučení a neřeknou to. Za tři dny, že už to řeknou, protože se to nedá vydržet do nekonečna. To, to opravdu se to nedá vydržet do nekonečna. A právě Josef Mašín vydržel přesně ty tři dny a čtvrtý den začal jmenovat jména spolupracovníků, o kterých předpokládal, že už se umístili někam na utajovaná místa. Faktem je, že řada těch spolupracovníků nebo těch odbojářů byla prozrazená, protože mezi tím zradili ty jejich kontakty, kde se měly ukrývat. Ostatně toto se, to, to se stalo přesně s komunistickým odbojem po zatření Julia Fučíka, který taky vydržel nemluvit tři dny a ty lidi se poschovávali a byli udávání, udáváni svými spolupracovníky, takže ten komunistický odboj, celé to vedení, bylo za, co bylo napojené na Fučíka a, a spol, tak bylo odhaleno a pobito, povražděno. Tak a teď k mašinům. Oba dva synové, jako mladí kluci, mu otcovi pomáhali tím, že mu roznášeli, že děti by nikdo nepodezíval, nepo, ne, tak jim roznášeli ty tajné vzkazy materiály a tak dále. Po válce byli prezidentem Benešem ctirat Josef Mašín ocenění za řádem za statečnost proti nepříteli. Dostali ocenění od prezidenta Edvarda Beneše za statečnost při pomáhání odbojové skupině Tří králů a svého otce. Oni dorostli. A chtěli se dostat do speciálních jednotek armády. Takže když šli, oni byli, nejdřív šel jeden, potom druhý k odvodu, tak se oba dva hlásili právě k těmto jednotkám, ale neprošli velmi náročnými psychotesty. Nejdřív tam neprošel ten starší z těch bratrů, a takže oni se potom rozhodli, že když nemůžou dělat ve speciálních jednotkách Československé armády, takže půjdou tam, kde jim to umožní. A začali schánět peníze a začali je schánět tím, že nejdříve přepadli nebo vloupali se do nějakého zámku, vyloupili muzeum, pak to nabízeli za, za směšné ceny. Tím si vydělali na peníze, na nákup motorky ale protože konspirovaní nechtěli to kupovat na sebe, tak jim to koupili jejich strýc. A na tou, tou, motorkou po ní, oni potom jezdili po dalších akcích, kde potřebovali se ozbrojit, takže v Praze přepadli, přepadli nějakého starého hlídače fabriky nějaký, kterého, kterého teďka nemysl, taky zabili, ale okradli ho o tu pistoli a měl tam já tam asi 17 nábojů. No a to byla první, no a potom to pokračovalo dál, že vy zapalovali, aby od, od sebe odvrátili pozornost, zapalovali stohy soukromým zemědělcům, kteří se bránili vstupu do JZD, tak oni jim zapalovali stohy. Naprosto nesmyslně. A proti, to byli lidi, kteří nesouhlasili s režimem, ty soukromí zemědělce, a oni je ničili tím, že jim zapalovali stohy, oni pak neměli v zimě čím krmit. Dopadlo to tak, že udělali tu, nejdřív udělali tu velkou akci s přepadením toho účetního z nějakého toho družstva, kterého zastřelili, zabili, protože údajně šahal do kapsy pro pistoli, okradli je o tu vejplatu. No a potřebovali získat hodně zbraní. Tak si vytipovali, bylo to před Vánoci, takovou malou policejní tedy stanici SNB tehdy, na, bylo to na hlavní, na hlavní, příjezdové ulici na náměstí, od, od nádraží k náměstí v Čelakovicích, kde věděli, to měli vytipované, že tam slouží a hlavně přes v době před Vánoci a ve Vánocích vždycky jenom jeden, jeden příslušník SNB. Takže oni jeli na té motorce nechali tam jednoho z těch bratrů a paumera a jeli a řekli, že se tam stala nehoda u ostrova. To je kousíček tam přes, přes trať od Čelakovic, tak ten policista tam šel, oni už tam na něj čekali. Takže ho svázali u chloroformem, který předtím ukradli v sanice, kterou taky přepadli tak ho uspali, on tam přijel tím autem, byly to ty bojové Tudory, kdo si to pamatujete, bylo to vidět i v tom filmu 30 případů Majora Zemana. No a vybrali mu v těch Čelakovicích zbrojnici, kompletně vybrali tu zbrojnici. Ten příslušník měl dvě malé děti a Honzátko se jmenoval. A ten se začal zrovna z toho opojení tím chloroformem probírat, ale byl ještě mimo. Takže vyšel ten Sirat Palmer vyšel pse, Sirat Mašin vyšel ven a pak se tam ještě vrátil a vyšel za chviličku a říká, že ho umlčel. A on ho, já jsem viděl ty fotky barevné, a on mu uříz toho omámeného člověka, ho podříz jak pod měru mu málem hlavu komplet. Ten Strážmistr Honzátko měl dvě malé děti. No a tyhle ty mašínové se potom dostali, dostali, byli za nimi další mrtví, jo? další mrtví, to nechci tady zdržovat, dostali do NDR, kde je někdo pozná, také je naháněli jejich příslušníci, ty SNB, ty ND, NDRácký. No a oni tam se prostřílili, tři, tři se prostřílili na ten západ, k tomu checkpointu a přeběhli na západ. Byl to byli to bratři Masínové, tedy Ctěrat a Jozef. Přitom ten Ctěrat to byl zabiják. No a právě ten Paumer, já si nepamatuju. křesní jméno. A tento Paumer, potom, po, po revoluci, když sem přišli, jo a oni tam šli ještě v té Americe, se nechali nalejt do armády k jednotkám Rangers a v korejské válce ty jednotky Rangers byly tzv. čističi. To bylo to, když severokorejská armáda byla vytlačena z nějaké vesnice, tak tam přišli Rangers a všechny lidi, kteří pomáhali té severokorejské armádě, tak je zlikvidovali a vyběli. Tak to se jim líbilo. No a celou tu dobu, až do 89. o nich nebylo ani slyšet, nedělali vůbec nic proti komunistickému režimu. Podnikali, měli benzinovou pumpu, autovopravnu, a ten Paumer jezdil s pošťou, autem poštovním, pak, se, pak ho vyhodili, tak se dal jako, že bude dělat řidiče těm Paumerům, teda těm mašinům ty benzinky. A ten měl odvahu přijet do těch Čelakovic, do tehdy tamního okresního muzea, na besedu s lidmi. Paumer. A teď si přes já tam byl. A teď si představte, že tam byly ty dvě děti, toho strážmistra Honzátka. Můžu vám říct, že tam měli pořadatelé a, a, a další lidi co dělat, aby tam ty lidi toho Paumera neroztrhali na kusy. Nakonec jsem museli ho odvíst z toho hlavního sálu vedle, já jsem tam za ním šel a dělal jsem s ním rozhovor. Ten rozhovor tehdy vyšel e, v polavském denníku, nebo po, tý týdeníku TOK. A myslím, že by se to někde v, v archivu tam ještě našlo. Že jsem s ním dělal na, a, a otiskl jsem ten rozhovor. A tam mimo jiné on mi řekl, že on jenom hlídal s německou pistolí parabelum v ruce, teda v kapse, hlídal před tou strážnicí. A říkal, kdyby tam někdo šel okolo a zjistil, že to se tam svítí a nemá, tak že by ho musel oddělat. Aby nebyli svědci. A já jsem říkal, pane Paumere, co kdyby tam šlo ta malá holčička toho strážmistra, tý bylo v té době asi čtyři roky, tak by měla smůlu. Já říkám, počkejte, to mi chcete říct, že kdyby tam šla dcera toho strážmistra, že byste ji zastřelil. On se na mě podíval a řekl, měla by smůlu. A těmto lidem... Současný politický establishment protinárodní, protilidový, protivlastenecký chce dát nejvyšší české vyznamenání. Blít se mi z toho chce. Všichni si můžou zjistit, co byli zač. Tito lidé, vlastenci, bojovníci proti komunistů, prdlajs. Ty šli přes mrtvoli po prachách, aby se dostali do Ameriky, a mohli dělat to, co je bavilo zabíjet. A taky byli nešťastní, podle Paumera, už si ho čert vzal. Tak byli nešťastní, když skončila tak brzy Korejská válka, a oni je z té vojny vylili, protože je tam nechtěli mít jako dále sloužící. Skončila Korejská válka a tyhle jednotky Rangers, těch dobrovolníků, se rozpustili, protože moc dobře američani vidí, Věděli, že to byli zabijáci, kteří nezabíjeli z přesvědčení, ale zabíjeli, protože je to bavilo. A těmto lidem, tato vláda, tyto politici chtějí dát vyznamenání, jak už jsem to jednou řekl, vzpomeňte si na, na generála v podání postáneckého v Černých baronech. Chce se mi zvracet. Takže, vážení přátelé, to je to, co teďka mě zrovna hrozně rozčílilo, protože jsem to teprve teďka četl, že se o tom vážně uvažuje. Tak a další věc, co ještě, ještě řeknu. V první řadě, prosím vás, ne, nebo netelefonujte, píšte SMSky na známý telefonní číslo na studiu Beta protože jsou dovolené a nemysl, nemůžeme můžeme sem technika dostat a já to opravit neumím. Takže SMSky fungují na telefonu 731 720 756 a budu se snažit odej, odpovědět na maximální počet těch SMS. Tak to jsem chtěl jenom podotknout technickou věc a ještě jednu věc. V rámci toho, že se neustále tady píše a hovoří O Ukrajině a neříká se pravda ani z jedné strany, ani z druhé strany, tak se vůbec nehovoří o tom, že se rozjela tak masivní migrantská, africká arabská vlna, která se dá srovnat s rokem 2015. A dokonce už jsou velmi, ale velmi agresivní ve Španělsku. Tam s nimi sváděli policajti normální boj, protože oni ti už se s nimi začínají prát. Další věc je, že se množí případy, že se tyhle ti muslimové, především jsou to ale černoši, že se smluví, přijdou na jedno místo, a tam zkrátka ty domorodce, Evropany, bylo to v Německu už dvakrát, vytlučou a s tím s křikem, že jsou tam doma. A teď je další velmi zajímavý fenomén. Ukrajinská takzvaná válečná migrace. Muslimští migranti v západní Evropě pořádají na ukrajinské migranty nájezdy s tím, že tvrdí, táhněte jinam, my jsme tady byli dřív. A když tady budete vy, nebudeme dostávat my. Takže ty ukrajinští migranti, mě je líto těch, kteří se opravdu dostali z té válečné zóny. Ale kolik těch lidí z té válečné zóny se vůbec mohlo dostat ven? Já to nevím. Já vím, že i je tam podobná, podobná, situace s poznávacíma značkama na autech, jako tady u nás, že si člověk koupí auto třeba v Praze a koupí si z druhé ruky auto z Brna a nechce se mu měnit zbytečně značka, tak jezdí s tím, s tím autem, s tím číslem původním. Takže oni ty, tak to jsem slyšel jako argument proti těm, posluchačům nebo těm lidem, kteří si podle značek zjišťovali, odkud ty migranti přijeli. Jo, ale jenom taková ta pernička, toho se mi líbilo. Velmi drahý sporták McLaren s ukrajinskou značkou, tak to je nejrychlejší migrant zřejmě. To jezdí přes 300. Takže oni je z té Evropy vytláčejí. A podle psychologů je to celkem normální, že zatímco z, prv, z, prv, z prvopočátku byla účast s těmi lidmi, protože ti Češi, mluvím teď o České republice, tak ti jsou soucitní, Češi jsou soucitným národem, tak jim pomáhali. Jenomže psychologové tvrdí, že zhruba po měsíci začne vycházet na povrch, ta euforie ubíde ta euforie pomine. A teprve tak zhruba po měsíci začne vyplouvat na povrch i negativa těch uprchlíků. Protože to je jiné, mají jiné zvyklosti, jinak se stravují, jinak žijou a že tam potom může vzniknout averze. To znamená protipol. To je ta systém kivadla. A je to tak i v tom, z té západní Evropě a tady u nás. Hodně těch Ukrajinců se chtělo dostat kvůli nejštědřejším dávkám do Anglie, jenomže Angličani najednou řekli, že všechny nelegální migranty budou posílat do Rwandy, protože udělali s vládou Rwandy tuto smlouvu a když chtějí žít někde, kde je klid a mírno, tak pojedou do Rwandy. Tok ukrajinských migrantů do Velké Británie ustal. Tady u nás Pan Stanjura, nebo jestli to, byl, jestli to byl ten Rakušan, nevím, někdo z těch tvrdil, že ty dávky jsou jenom dočasné. Já jsem se dneska dozvěděl, že ty dávky těch pět tisíc korun na měsíc budou trvalé, ať už tady prý budou mít trvaný pobyt, nebo, ne, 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 nebo přechodný pobyt, nebo nebudou. Víte, co to znamená? No, že sem budou jezdit ti Ukrajinci z míst, kde se neválčí, protože Ukrajina je větší než Francie. Oni sem přijedou třeba z tisíc kilometrů nebo pětset kilometrů vzdáleného místa od místa bojů. Jednou za měsíc dostanou 5000 tisíc na osobu. Takže když budou do to, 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 pět lidí v rodině, dostanou pětadvacet tisíc a zase se vodky uh, budou na Ukrajinu. Co to máme za idioty ve vládě? a na druhou stranu tam prohlásila pekary, že tohle ta vláda není pro český lidi, že si musí, když mají málo peněz, najít druhou práci. A říkal to ještě i ten Sýkela, myslím, no a když Češi teďka se jim budou zdradovat, no tak si můžou muset se druhou práci. A další věc, vážení, jestli jste určitě se to četli, do pěti let se budou muset, to znamená, já tvrdím, že do čtyřech, protože to je do konce tohohle období volebního, se budou muset podstatně zvýšit daně pro české pracující, aby stát měl peníze na to, aby je mohl rozdávat cizákům. A v České republice se čeká na podzim šílená věc, že opravdu nebude plyn a když bude, bude tak drahý, že se to, to málo kdo zaplatí. A co dělají Češi? Jezděj si na dovolený k moři, Prý, jak jsem se dočetl, než aby mi našetřené peníze sežrala inflace, tak si je raději pojedu užít na dovolenou k moři. Já říkám, že to je krátkozraké řešení. Ta inflace by nikdy nesežrala 100% těch peněz ti lidé, aby nesežela je inflace ty peníze, tak je utratěje a jedou si k moři. Třeba ten člověk tam, co jsem točil ty diskuzi, do Karibiku. Já nevím, jestli má nějaké peníze ještě našetřené, ale kam šáhnou lidé, kteří jedou tady na za poslední peníze do Chorvatska, přijedou a v koncem září, začátkem října bude stát plyn o 70, 80, ale i o 150% víc, kam šáhnou, když nebudou mít rezervy? Rohlík. Není vyloučeno, že bude stát deseti korun. Jeden rohlík. Chleba 120 korun. Maso 800 korun. A takhle to půjde nahoru. Z čeho ty lidi budou žít? Jak to přemýšlejí? A je klídek. My se řítíme do strašlivé situace. A tady je klídek. Pohoda. Prázdniny dovolené. Já jsem, vážení přátelé, moc zvědav, co oni tady v tom období dovolených a prázdnin, co oni tady na nás upečou. Protože to, co já, čeho já se obávám, tak si domnívám, že půjde, že nejenom k nám, ale na celou Evropu v podstatě. A četl jsem Četl jsem toho francouzského ekonoma Pikettyho, který prohlásil tam, psal, že ze všech členských států Evropské unie dopady toho odstřížení od Ruské federaci fosilních paliv budou na Českou republiku největší a katastrofální. Protože tahle vláda nedělá naprosto vůbec nic, aby tomu zabránila. Oni to ani neumějí a navíc jim to nikdo nenařídí, takže oni dělají jenom to, co jim kdo nařídí. A další věc. Premiér Fiala prohlásil, že jsme ve válce. V žádné válce de facto nejsme, protože ji nikdo nevyhlásil nám, ani my jsme ji nevyhlásili nikomu, ale pan premiér a ta jeho celá svíta dělají všechno proto, abychom se do té války dostali. A nejenom my. Ale i celá Evropa, a američani si zase smějou, protože by ta eventuální válka, a byla by jaderná, probíhala zase na území Evropy, jako dvě předešlé války světové, kde nejvíce, nejvíce utrpěla Evropa. I za první, i za druhé. Nepoučili jsme se. Nepoučili se Evropané, nepoučili se Češi, nepoučil se nikdo. Uděláme stejnou chybu. A já se obávám, že tato skvadra se tam tak zabydluje, protože každý normální člověk, každý normální politik, který by byl na místě ministra vnitra a byla vyšetřovaná strana, které on vládne jako diktátor, každý normální člověk by na tu funkci rezignoval, aby to neoblíhňoval. A on? Ne, ne, ne. A teď jsem četl, že se bude muset co nejdřív uspořádat staňácký sjezd volební a zvolit si nové vedení. Ale hned jednou větou tam bylo napsáno, že jedině předseda stan Vít Rakušan má své křeslo jisté. Vážení, tohle to nám tady vládne. Tahle banda šašků nezodpovědných, neschopných, zrádců a my, mnoho na těch diskusí ještě tleská. Ještě tleská. Pak se bavíte s normálním člověkem a ten mu řekne, člověče, já bych nikdy nevěřil, z čeho, čeho jsem ještě dožil. A jenom se modlím, abych už se nedožil, až vypukne ta skutečná třetí válka. A já mu musím dávat za pravdu, já se toho taky bojím. Tak vážení přátelé, měl jsem toho na srdci poněkud víc, takže jsem tady hodinu povídal, omlouvám se za to. No a vy, teď si dáme čtvrt hodinky přestávku, pustím nějakou písničku, no a vy pište sms já na ně budu odpovídat, protože jakmile to bude možné, tak bych si nechal opravit tady ten přístroj který mu naprosto nerozumím, už jsme dělali všechno možné, aby ten telefon šel a nejde, tak jsem rád, že chodí ty SMSky. Takže pište SMSky, budu na ně odpovídat. Za čtvrt hodinky se budu těšit opět. S vámi naslyšenou a na vaše SMSky. Je po přestávce a já je čas na vaše SMSky a vaše informace. Tady jsem dostal informaci velmi zásadní. E, přišlo mi to teď před osmou hodinou od našeho posluchače, e, který se nepodepsal jenom s kratkou, nicméně je to velmi závažné. E, je to šok totiž, a já už jsem se to taky dočetl, západ totiž žebrá Rusko v Rusku o uran. E, americké atomové ponorky koncem roku budou bez, naprosto bez paliva, protože používají taky ruské články. A benzín, to bude ještě horší, prej nebude. Je to ze 13. června 2022 <kly> a je to, je to z amerických, amerických uh, novin veřejných. Uh, americké porovky jsou závislé na ruském jaderném palivu. Koncem roku hrozí v USA nedostatek elektřiny, v důsledku přerušení dodávek ruského jaderného paliva do amerických jaderných elektráren. 46% světové produkce jaderného paliva ovládají rusové, vyvážejí. Jednou z nejohroženějších zemí je při přerušení dodávek podle Spojených států Česko. Tak si představte, tady se uvádí dva vysocí představitelé US Deep State, experti na jaderné palivo a výrobu jaderných zbraní, doktor Matt Bauen a Paul Dabar, včera oznámili, to je psáno z toho 23. června, že Západ je kriticky závislý na dodávkách ruského uranu a že reálně hrozí, že velká část území Spojených států se ocitne koncem roku bez elektrické energie, protože v USA se vyrábí elektřina v atomových reaktorech z ruského jaderného paliva. Je tady potom uvedená mapa a v podstatě celý od středu až po západ teda po východ Spojených států, je, jsou elektrárny celá řada, které jsou závislé na ruském palivu. Přitom Paul Dabar byl důstojníkem na atomové ponorce a ředitelem GP Morgan, tedy banky. A doktor Matt Bowen byl za obami náměstkem pro jaderné energie. To znamená, to jsou odborníci. Oba experti potvrdili, že přerušení dodávek ruského úranu na západ vyvolá katastrofickou situací, prý dokonce nebude možné vyrábět dostatek paliva pro US jaderné ponorky, protože i tato výroba je závislá na dodávkách ruského úranu. Situace na celém světě bude podobná. A teď poslouchejte, vážení. Protože všech 439, znovu opakuj, 439, civilních jaderných reaktorů na světě je nějakým způsobem závislých na ruských dodávkách. Rusko totiž sice těží pouhých 6 světového uranu, ale ovládá 40 obchodu s tzv. obohaceným uranem. Rusko vlastní 46 světových kapacit pro obohacování uranu. Vytěžit uran není pro svět problém. Problém ale je, že vytěžený přírodní uran obsahuje pouze 0,5 7% izotopu U-235 a proto je nutné jej takzvaně obohatit až na 3 až 5% obsahu U-235 a teprve potom se z něj dá vyrábět jaderné palivo nebo jaderné bombičky. Ale to bez Ruska nejde, nehledě na to, že další obohací, obohacovací kapacity jsou v Číně a v Iránu a tyto země drží s Putinem basu. Na vině vzniklé uranové závislosti na Rusku je Obamova administrativa a bruselstí plánovači. Obama v roce 2013 nechal uzavřít poslední americkou obohacovací továrnu a od té doby jsou americké jaderné ponorky výroba jaderných bomb a výroba jaderné energie závisle na starých zásobách obohaceného uranu a ruských dodávkách. Zásoby brzo dojdou a obohacování uranu se v USA podaří uvést do částečného provozu teprve příští rok. V Evropě je situace ještě horší. Bruselští maoisté sabotují celý sektor jaderné energetiky už celá desetiletí. Asi proto není náhodou, že Německo nyní odstavuje svoje poslední jaderné elektrárny a že oznámilo, že se stejně už nedají udržet v provozu, i kdyby někdo chtěl, Protože není už žádné další palivo do jejich reaktorů. Oba experti označili za nejzranitelnější země v případě narušení dodávek ruského obohaceného uranu na světový trh Česko, Finsko, Turecko a Ukrajinu. Tak a další věc je. Pokračuje i ropný šok. Ceny nafty a benzínu mají podle amerických burzovních expertů růst dramatickým tempem i nadále. Očekává se, že ceny letos ještě vzrostou ze 120 amerických barelů, dolarů za barel na 180 amerických dolarů za barel a příští rok bude nárůst cen dále pokračovat. Na vině zdražování kupodivu není Rusko, ale USA a Brusel, protože není problém ropu vytěžit, problémem je, že nejsou rafinérie, které by ji mohly zpracovat. Brušelští i washingtonští plánovači, kteří zapomněli výstavbu rafinérií naplánovat, tak udělali chybu jako soudruzi s NDR, aby ji napravili, rozhodli v Bruselu, že zakážou výrobu aut. Takže byli v Česku časy, že si ministrině financí Tetka Schillerová Ano četla Bloomberg, aby o světové ekonomice aspoň něco tušila. Ty časy jsou už asi pryč. Protože teďka nikoho v české vládě neznepokojuje, že hlavní expert agentury Bloomberg na světový trh s ropou včera oznámil, že cena ropy ještě nedosáhla svého maxima a několik let ještě poroste. Česká vláda tak nepřipravuje žádná opatření, jak zrahodu zmírnit, už z prostého důvodu, že zase nic netodne, ne, ne, netuší. Takže vážení, pak se tady pokračuje v tom článku o tom, co se děje ve světě, co se týče z té ropy. Takže tady nás čekají opravdu, a já jsem čet od toho Pikettyho, jak jsem říkal, že ten dopad při té krizi plynové a ropné dopadne i na německý průmysl a tím, že to úplně nejvíc odnese Česko. Takže se s tím shoduje v tom ten Piketty a Francouz a tady ty Němeče, ty američtí odborníci. Tak můžeme se na co těšit s touto vládou. Nedělají nic proti tomu, aby si udělali bilaterální smlouvu. Tak a podívám se na první sms -ku. Zdravím, pane kapele. Všiml jsem si, že v okolí Brna a na Moravě je velké míře vysazena pšenice ječmen oves. Myslíte si, že je určena ke spotřebě v České republiky, republice, anebo to půjde do Polska, Německa a tak dále? Díky, Michal z Brna. Pane Michame, já jsem čet kdysi, že jsem už v únoru, hned dva, tři dny po tom vypuknutí toho, té krize na Ukrajině, začali zajíždět polští obchodníci s obilím, a, a byly to u nás dokonce v mainstreamu se, tom, se to objevilo, že kupují pšenici a vůbec obilí takzvaně na to znamená, že oni kupovali už v únoru a březnu úrodu, českou úrodu, která teprve vyroste. Záleží na tom, komu to obilí okolí Brna patří a jestli ty smlouvy udělali, protože oni ti obchodníci totiž polskí, moc dobře věděli, že když nabídnou těm českým zemědělcům eh, o polovinu vyšší cenu, než je tady státní výkup, takže ty zemědělci, protože schovají ekonomicky, tak to prodají. Ovšem, potom to budou ti Poláci to obilí ve rámci výroby té mouky prodávat České republice zpátky, ale už samozřejmě tam bude ten násobek aspoň 30%. Takže nevím, ale je to záleží na tom, jestli některé ty zemědělské podniky to prodali těm Polákům a dalším, nebo neprodali. Ale je docela možné, že Tady u nás roste potravinářské obilí pro jiné státy a ne pro Česko. Zdravím Velsklon. Pane Kapale, kdo podle vás bude platit vojenské harampádi a harabu lidí, co dostávají u kroši a čím? Kozima bobkama? Proč se naše prašivá družina ve vládě za ně tak bere? Nebo dere? Díky krve přísedník Honza z Kralup. máme jich tady círka 500 v Kralupech. Pane Honzo, přísedníku Honzo, zatímco Česká republika já nevím o těch ostatních, ale zatímco Česká republika dává ty zbraně v hodnotě už přes 7 miliard korun zadarmo, jako dary, tak Spojené státy si udělali tu smlouvu půjčky a pronájmu. Nebudu to říkat anglicky, česky je to půjčka a pronájmu. To znamená, že oni jim teďka ty zbraně američani dodávají, nechtějí za ně peníze ale až ten to skončí a jestli Ukrajina přežije, tak to budou muset Ukrajinci platit. A čím? Kozima Bobkama? Ne, určitě ne. Oni tam mají, Ukrajina byla obilnice Evropy, uvědomte si to. Kdo ovládá svět? Ten, kdo má buď největší armádu, anebo kdo má potraviny. Podívejte se na Afriku, tam, kdybyste nedodávali potraviny z Ruska a do Evropy z Ukrajiny, tak by byl hlad, protože tady jsou schválně v Evropě zničené, tedy ve východní Evropě, z výma, výma Polsko zničené potraviny zemědělské závody. Takže oni to budou muset ta Ukrajina platit, podobně jako to bylo v Rusku, veškerou výrobou pšenice. V Rusku se to stalo, byl hladomor i proto, že oni museli platit pšenicí. Takže jim tam tehdy nezbývalo pro vlastní lidi. A já mám obavy, že takhle si to američani naplánovali v té Evropě, teda v té Ukrajině, že jim to budou muset, že jim to budou muset mh, platit právě tou pšenicí, anebo i půdou. Oni si tam možná ty američani jako, jako platbu vemou pozemky. Oni si zkrátka koupí za, za tu válečnou, válečný šrot, tak si koupějí celou Ukrajinu. Co to Podle toho, jak to tam dopadne, uvidíme. Ale věřte tomu, že američani zadarmo nic nedělají. Tak dobrý večer, pane Kapale. Já jsem optimista a myslím si, že oni vás nevypnou, protože přijde spravedlnost a oni skončí. Ráda vás poslouchám. Mějte se hezky na frčková sklatov. No tak zatím to dělají tak, že nás nechávají vysílat, no ale zase nás stíhají, policajti a dokonce ten, ten, já nevím, jak se to jmenuje, UONZ, je to Národní centrála proti organizovanému zločinu, já tomu říkám politická policie, tak oni nás právě takhle chtějí vydindat, udindat s tím neustálým zvaním na výslechy a, a potřebou platit právníky a tak dále a tak dále. A to je jejich, jejich tato taktika. No a teďka přinesli při, přišla paní a s dalším návrhem zákona, že v podstatě budou moci přijmout zákon, že všichni, kdo budou říkat pravdu, budou postaveni naprosto mimo zákon. A uvidíme, jak to dopadne. Ale každopádně, každopádně jsem moc a moc zvědav, eh, jak se to u nás vůbec bude vyvíjet až jednou ta válka na té Ukrajině skončí. A ona jednou skončit musí. Jenom doufám, že tam nepotrvá tak dlouho, jako ve Větnamu, v Koreji, anebo naposledy v Afganistánu. Další je Dobrý večer, pane kapele. Zločinec Paumer má na zdí divadla v Poděbradech pamětní desku. Bylo podáno několik protestů a petice bez odezvy městského úřadu. Je mi z toho smutno Petr z Poděbrad. Já mám takový den, že on se tam narodil v těch Poděbradech, ten Paumer. Ale můžu vám říct teda, že já když jsem ho viděl, když jsem se na něj tak koukal, na tu jeho ostře řezanou tvář, tak a teďka se na mě nezlobte, prosím vás, ale já jsem takhle viděl spodobněný dříve nacisty ve filmech. To byly podobné typy, myslím vizuálně. A tenhle ten Paumer, jako kdyby jim z voka vypad. Na druhou stranu jsem mu musel ocenit jeho odvahu, protože přijít na dis diskuzi s lidmi, kde byli i potomci toho Honzátka zavražděného, Chlap, byl to syn a dcera, byli tam oba dva, i s vnoučaty toho zahrádky, tak vám znova říkám, tam byla docela silná pořadatelská služba a ještě tam byli slušní lidi, kteří ho museli bránit, jinak by ho ty lidi tam, jak byl arrogantní ještě, tak by ho v podstatě snad roztrhali. Pepo ze Severu, telefon mi nefunguje, takže voláte zbytečně. Tady mi se snaží dovolat Pepa ze Severu, ale telefon mi nefunguje, takže jedině SMSky. Tak, a jdu dál na to, abych odpověděl na všechny ty SMSky. Dobrý večer, pane kapele. Ten, kdo sledoval Ukrajinu od roku 2014, nemohl mít soucit s uprchlíky, kteří přišli ze západní Ukrajiny. Je to, já to sleduji a proto ten soucit nemám ani teď, ani předtím. Ivana. Paní Ivano, já jsem tady jasně řekl, já se vám nedivím, já jsem tady jasně řekl, že většina těch Uprchlíků z Ukrajiny, které jsem já potkal, protože jsou všude, tak to jsou lidé, kteří zřejmě neutekli z válkou zmítaných oblastí, ale utekli ze zjištních důvodů z oblastí, kde nikde nic válečného neprobíhalo. Proto s nimi soucit nemám. Kdybych viděl někoho, kdo by Opravdu, víte, jak vypadají útikající z války. Já jsem to nezažil, já jsem se narodil po válce, ale slyšel jsem moje rodiče a prarodiče vyprávět, v jakém případě při, přijeli, protože byli i u nás, u mých prarodičů a mam, maminka byla malá nebo mladá, tak tam ubytovali lidi, kteří vyhnali. Henlajnovci z pohraničí Českého přišli od někud, od někud od Ústí nad Labem. A lidé přišli s vozejkem, takovým tím ručním vozejkem dřevěným. Starší generace si to pamatuje, mladí už vůbec ne, to byly takové ty, ty loukotěvé kola na tom s tím železným obručím s vodlouhou vojí, ty vozíky byly. A na tom měli skromný majeteček a to bylo všechno. E, ti, co se jezdí těmi drahými auty, tak ti chodí s e, igelitkama do bank a já jsem se na, na českém mainstreamu, konkrétně na seznam zprávách dočetl, že se přílivem ukrajinských migrantů nebo emigrantů, imigrantů, uprchlíků vracejí 90. léta Kdy se nosili miliony v igelitkách do bank. A teď to ty banky zažívají znova právě v podání těch chudáků, válečných uprchlíků z Ukrajiny. Já jsem přesvědčen stoprocentně, že 95% těch lidí, co sem uteklo, máme jich tady asi 400 tisíc, takže to jsou lidé, kteří neutekli kvůli tomu, že by jim padaly bomby na barák ale protože Ukrajina je nejchudší země Evropě, mám na mysli jako kontinentální Evropu, nikoli Evropskou unii, už je na tom hůř než Moldavsko a ta válka je uvrhne do, opravdu do středověku. A tito lidé utíkají jenom ze zjištěných důvodů a mnozí z nich, mnozí z nich, si v té skorumpované Ukrajině nakradli veliké peníze a teď se bojí, že by oni mohli přijít. No a tak se s těmi penězi v těch igelitkách vydali do Evropy, no a do České republiky taky. Hned ze začátku, bylo to někdy v březnu, jsem četl také na našem mainstreamu. Že na, na ukrajinsko-maďarských hranicích byla zadržena manželka bývalého poslance ukrajinské, ukrajinské sněmovny, bylo tam uvedeno jméno, já si ho samozřejmě nepamatuju, která tam přijela v, v luxusním autem v drahém, v drahém kožichu. Na otázku, jestli má něco k proslení, řekla, že ne, taky udělali prohlídku a v kufru toho jejího. Luxusního SUV Mercedes, SUV Mercedes z tohoto nejvyšší třídy, tak tam našli dva kufry. V jednom bylo nevím, asi 3,5 milionů euro a v tom druhém asi 30 milionů dolarů. Tak nějak. Takže když nahlásil, že to není k procení, taky to sebrali. Takže i takový lidé, a tady u nás, jak se o tom psalo na tom institutu, že chodí s těma dělíkačkama milionami do dozbank, do, do tak to nejsou, to nejsou váleční uprchlíci. Opravdu to nejsou váleční uprchlíci. A druhá věc, psal o tom pan Matěj Stropnický, že oni ze začátku ubytovali nějaké ty uprchlíky, chudáky, tam u toho svého zámku, na tom svém zámku, který teda je ještě neopravený, no a Oni potom byli velice zklamaní, protože ty, ty dámy, které tam byly s těmi dětmi, řekly, že nejsou zvyklí na takovéhle na bydlení, že oni požadují, aby byli v prvotřídním hotelu. Tak aspoň vidíte, co to sem chodí za lidi. A nejhorší na tom je ten fakt, že se nebude zkoumat nárokovost na těch pět tisíc korun takže se tady rozmohla, a on o tom hovořil dokonce už Rakušan, že, se, že ví, že se tady rozmohla dotační turistika, že sem jezdí rodiny z Ukrajiny, kde se neválčí jednou za měsíc pro pět tisíc pro každého a zase odjedou do Ukrajiny. No a další a další případy. Ano, paní Ivo, já taky nejsem rád, že naše vláda je tak pitomá, že rozdává peníze lidem pro nic za nic, které serve z našich daní? Například důchody se zvyšovat nebudou, kromě valorizace povinné, protože na to není. Kolik miliard se dá jenom těm Ukrajincům, by mě opravdu zajímalo. Tak jdeme dál. Dobrý večer, pane Kapele. Už začínám věřit tomu, že se do roku 2030 srovná životní úroveň Evropy a Afriky, jak je to naplánované v agendě 2030 či kde. Ano, je to tam. Jinak za ukrané peníze si ti vrazy mašinové koupili bez sedací, též sedací soupravu. Je mi ze současných vládců na zvracení. Olga Králová, Dobronín. Paní Králová, ono to ještě není úplně všechno. Já jsem to tam neřekl, ale představte si, že ten, ty mu tu, jak si ukradli, vykradli ten zámek, historický věci, tam muzeální kousky a prodali to a koupili si za to tu motorku, tak oni si ji nekoupili na sebe, aby, ne, aby na sebe neupozorňovali, protože v té době nákup motorky nebo auta to byla událost, tak se uvolil jejich strýc, který s nimi neměl vůbec nic co dočinění, jenom protože byl příbuzný, tak Šerla na sebe si koupil tu motorku, kterou jim za jejich peníze nakradené a tu motorku jim potom dal a dostal do životí. Za to, že jim koupil tu motorku, tak tehdy dostal do životí. Zase se potvrdilo za dobrotu pro žebrotu. On vůbec netušil, co všechno ti bratři, bratři Maštínové a celá ta jejich skupina, co dělala. oni tam, oni tam zastřelili toho Šedu a další, asi dva nebo tři. V Německu taky jeden zemřel, ten z té skupiny. A ti, co to všechno spunktovali, tedy bratři Mašinové a Paumer, tak ti to jako zázrakem přežili. No a jenom taková jedna perlička, ten stírat mašín, když byli schovaní před těma německýma policajtama nebo vojákama, nebo co to bylo, dederonskýma už, tak ten, ten byl dost daleko na pistoli a bylo to v noci a on stál proti měsíčnímu světlu, ten důstojník, no a ten mašín ho zastřelil z té dálky, říkám, na pistoli to byla ohromný výkon, jako jo, ho zastřelil jedinou ranou, aby ukázal tomu svým bratrovi Josefovi a Paumerovi, jaký je výborný střelec. Jo, takže o nich tam postřeli těch vojáků víc a tohle toho byl to nějaký velitel, tak je asi 27 letý měl dvě děti, tak toho zastřelil ani ne z nutnosti, ale jenom, aby ukázal, jakým je střelcem. Takže opravdu, paní Olgo, eh, ukazuje to jasně, kam směřuje tato Evropa a tato země. Bohužel. <těk> tak Další je, dneska době večer, pane Kapale, kde jsou naše odbory, že mlčí? Za minulých vlád stávkovali pro každou pitomost ve srovnání s dnešním stavem ve státě a teď mlčí. Teď jde opravdu o všechno, o samou podstatu společnosti. Děkuji za odpověď a moc zdravím. Tak předseda těch nejvyšších odborů, pan Sedula, tak ten spolupracuje se establishmentem, protože, jak víme, tak by rád nahradil pana prezidenta Zemana na Pražském hradě, co by prezident. Já jenom říkám, jenom to ne pro boha. Protože tenhle ten člověk, na rozdíl od těch dřívějších vůdců, ten je tak loajální, že jsem si maně při jeho působení vzpomněl na to, jak působili za ve 30. letech, jak působili odbory ve Spojených státech. Většina těch odborů, ty bosové odborářství, byly zaplaceni těmi mafiány natolik, že neprotestovali proti odírání těch dělníků, protože patřili k těm, těm, mafiánům. Od té doby se říká, že jsou odborářští bosové. Ty současné odbory jsou zřejmě vedeny českými odborářskými bosy a proto nic nedělají. Já se taky divím, a když tady byly ty snahy o tom, o to udělat generální stávku, tak já jsem říkal, bez odborů se generální stávka nedá uspořádat. No a odbory mlčí, odbory do ničeho nejdou. Takže ono to také vypovídá o jedné věci o to, že česká společnost rezignuje. V koncentrá jsem čet knížku o koncentrácích velice, tak já jsem čet hodně těch knížek, ale tahle ta knížka, minula se to poslední věc od spisovatele Laholy, tam mě zaujala a v podstatě konsternovala, protože on tam popisuje, jak ze začátku ti lidé byli v podstatě jakoby odbojní, byli naladění, chtěli přeprát, chtěli něco dělat. Ale hlad, mučení a strach je nakonec ubil tak, že, že těm lidem, naprosto zlomeným lidem, samotní ti vězni říkali musulmani. Odevzdaní lidé, kteří jenom čekali na smrt trpně, jako dobytek. A tak to mi připomíná teď ty musulmani, a to nemám, nem, nem, nemám na mysli současné muslimy, ale ty. ty ten název pro ty zlomené vězně koncentrační, heftlingy, tak takhle mě připomíná tohle ty český národ, protože jestliže dovolil této pětikolce tím, že volil tak nesmyslně, že milion hladců propadlo a velká část těch především mladých ji je ještě fandí, tak si asi nic jiného nezaslouží. A já mám ale opravdu obavy, že za téhleté vlády a za našeho předsednictví v Evropské unii se udělá velmi výrazný krok k tomu, aby se zrušily národní státy, aby se postupně zavedla ta Evropská federace. Spojené státy Evropské, nebo jak se to bude jmenovat. Takže, nebo jestli to bude jenom Evropská unie, nevím. Ano, je o samou podstatu jde a lidem to nevadí je nás pár. Zhruba 25% lidí už nevěří vůbec české televizi a mainstreamovým médiím. To jsou ty spurní. To jsou ti, kteří se nenechali zblbnout a nenechali se očkovat. A proto na ně byl vytvářen tak ohromný nátlak. No a teď začínají sklízet ovoce. Začínají být lidi, kteří měli nějaké zavotní problémy, a nechali se třikrát očkovat Pfizerem, tak začínají mít docela vážné zdravotní problémy a někteří z nich už i zemřeli na, a vždycky to bylo na srdce nebo plíce. Takže to, co varovali ti moudří a zodpovědní lékaři, že se neví, co to udělá ty sajrajty, mRNA, co to udělá za rok, za dva, za tři, tak se to začíná naplňovat. A to už nám vyhrožují. Já se můžu muset pozvat paní doktorku Pekovou, protože si představte. Dneska jsem četl na IDESu, jak se ty opičí Neštovice rozšiřují strašlivým způsobem. Už máme devět nemocných v České republice s opičími Neštovicemi a Podívejte se, všichni jsou z Prahy. Strašlivé číslo. 9 lidí z 10,5 milionu. Ale už tady zase vyhrožují, že tady se bude omikron, už máme šest tisíc nebo 600 nebo já nevím kolik. Už zase média připravují národ na to, že nás zamknou a budou nás nutit do sebe píchat ty sajrejty, abychom co nejdřív pochcípali. Já nevím, jestli to, jestli to tak je, že, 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 že na to umírají. Nevím, já jsem o tom přesvědčený, takže já se očkovat nechci nechat. A nenechám. Další SMS. -ka. Dobrý den, co říkáte na termín voleb 23. a 24. září? Dali to dřív, aby lidé byli v pohodě po dovolených? Je pravda, že Zelenský má dostat bílého lva? Věra nažerná. Děkuji. Ano, Zelenský byl navržen na nejvyšší české vyznamenání Bílý lev. No a mimo jiné, on ho taky dostal mezi jinými, třeba já si Rarafát, Bílé holová, dostal ho Jadol Hitler a třeba Fidel Castro, pak se jim to zase bere. Víte, ono to nejvyšší české vyznamenání a vůbec ty státní vyznamenání jsou v současné době fraška. Nic než fraška. No a co se týče těch termínů voleb, tak v první řadě, jestli se nepletu, tak minulé komunální volby byly o měsíc později v říjnu. A mě by moc zajímal název, názor ústavních právníků, že se rozhodnutím prezidenta o vyhlášení data voleb o měsíc zkrátil volební mandát. Ti lidé, kteří byli do toho komunálu a do toho senátu zvoleni v roce 2017 nebo 18, 18, 18, tak byli zvoleni na čtyři roky a byli zvoleni v říjnu o měsíc později. A nikdo přeci nemá právo zkracovat termín mandátu. Já jsem přesvědčen o tom, že to je zase úmysl nekalý, právě proto, že mnoho lidí využívá konec září, začátek října na dovolené se slevou do těch teplých destinací. A že to byl i jeden z těchto důvodů, proč to udělali. A druhý důvod je, proč to udělal zřejmě prezident Zeman, protože v říjnu se očekává opětové covidové šílenství, tak aby ty volby se mohly dělat nebo vůbec uskutečnit. Mně se to dá, abych se vám přiznal, nelíbí právě z toho důvodu, že těm všem, kdo byli zvolení, se o měsíc zkrátil mandát. Další je sebezka. Dobrý večer, pane Kapal. Chtěl bych reagovat na téma o zavedení virtuální měny, o kterém jste se zmínil v první půl hodině pořadu. Když stojím v prodejně před pokladnou, tak stále častěji slyším platba kartou, a i kdyby to byla položka snad za jeden rohlík. Kartu používám pouze na výběr a platbu velmi zřídka. Lidé ani netuší, komu se tímto postupně dávají v šance ale když ono je to tak pohodlné a in. Děkuji za opět skvělý pořád, Miroslav z Hodonína. E, víte, já vám řeknu, proč to ty lidi dělají. Já kartu mít musím, protože mi důchod chodí na účet a e, o pobočku spořitelný mi tady zrušili, takže abych nemusel nikam dojíždět, tak mám kartu taky. Ale kdykoliv jdu do těch bankomatů, protože ta spořitelná ty bankomaty omezuje a snižuje jejich počet, tak kdykoliv budu si vybrat tu hotovost do toho bankomatu, tak čekám frontu. Protože kdyby si to vybral v jiném bankomatu, no tak mi to stojí víc peněz, že jo. A ten důchod mám nevelký. Takže proto ti lidé, za prvé z a za druhý jste správně napsal, in, platí tou kartou. Já, abych se vám přiznal, tak já kartou platím u benzinky, když jdu tankovat. Proto akord dneska při dnešních dobách, protože když si dám plnou nádrž, nádrž nafty, tak to je 3000 korun. No a protože mám nízký limit na vybírání, tak bych musel jít dvakrát pomalu do bankomatu, abych zaplatil hotově. Takže já kartou platím u benzinky, když beru naftu. Ale jinak samozřejmě všude jinde platím v krámech a to platím hotovostí, protože co jíme do toho, jakou já mám kartu? Tak. Jdeme dál. Pane Kapale, děkuji za velice pěkné a poučné povídání. Je to šílená situace a někdy až nepochopitelné, jak jsou někteří občané ještě slepí. Nedochází jim, co nás čeká. Já osobně mám kotlík na plyn, tak jsem zvědavá. Už abych scháněla kamínka a pak vystačila roudu z okna. Přeji vám a celému týmu hlavně zdraví. S pozdravem, Zdeňka Gertlová, Pezaň PS. Ta pětikolka je pro nás pohroma. Kéž by už s níma někdo zatočil, tak já bych si taky přál, aby s níma někdo zatočil, ale nevěřím tomu, paní Zdenko. Víte, ono je potřeba se připravit. My máme taky kotel na plyn, ale máme tady i alternativní topení na, na dřevo, který jsme už využívali i dřív. No a teď nedávno jsme, jsem se dočetl, že i kdyby byl totálně ostřižen zemní plyn z Ruské federace, takže to neovlivní výrobu propan butanu u nás v České republice. A dokonce jsem četl, že někteří ti takoví ti brouci pitlici radí lidem, aby si nechali zakopat ohromné nádrže na zem, že jim tam cisterna speciální přiveze, já nevím, kolik desítek tisíc nebo tak nějak, kubíků z toho propanbutanu a ten, že tady bude vždycky. Jo, takže my tady máme desetikilovou bombu, no tak jsme, žena nakoupila na to vařič, protože kdyby nebyl plyn do sporáku, no tak abychom si uvařili, tak budeme vařit na tom propanbutanu. A co se týče tepla, no, tak to máme to dřevo. A to jsem četl ještě, že za prvé jsem četl, že venkov se zásobuje dřevem jako blázen, protože se čeká, že na podzim bude dřevo mnohem dražší a bude ho málo. To je jedna věc. A druhá věc, už nějakí zelení šílenci chtějí, chtěli prosadit, aby se celosvětově zakázalo topení dřevem. To znamená krby, kamna na dřevo, krbová kamna. Zkrátka, aby se úplně zakázalo topení dřevem, protože prý to je velmi nebezpečné, když se totiž přikládá, tak ti lidé dejchají velmi nebezpečný prášek, který neviditelný a necítitelný z toho vylítává. Takže lidi, kteří dřív v minulosti se dožívali vysokých věků a topili dnes a denně dřevem, tak to země nevěděli, tohleto. Je to, je to opravdu svět bláznivý. Mně se taky ptali v SM v mailu, že sice to, co říkáme tady v rádiu, že je sice pravda, ale že to je strašně pochmurné. Víte, ona ta doba je pochmurná a těch dobrých zpráv, já bych strašně rád říkal nějaké dobré zprávy, oni nejsou. Nejsou. A říkat o tom, ono se to vyvrbí, ono, já to, nením, to, to nemám ve zvyku, abych někomu mazal med kolem pusy. Radši říkám to, co je, a opravdu, opravdu je mi líto lidí, kteří si stavěli ty no, no, nové nové domy tady v těch satelitech, a oni vůbec nemají komín třeba. Já měl jednoho známého, už teda se rozved, a ten si postavil, a když jsme se tam byli podívat na nově postavený barák, tak Soně říká, kde máš komín? No, ho nemám, já ho nepotřebuju, já topím elektrikou. Tak jsem zvědavý, jak ty, kdo tam budou bydlet, teda, protože se rozvedli, jestli tam bydlí ta bývalá manželka, to nevím. Tak jak budou topit, když, elektriku, když nám elektriku zdraží, takže ji neuplatíme. Jdeme dál. Vážený pane Kapole, věřím, když se vyhlásí den a čas setkání, tak se minimálně polovina ze 17 tisíc posluchačů Svobodného rádia určitě sejde a musíme udělat pořádek v naší krásné zemi. Co vy na to? Děkuji, Lenka. No, paní Lenko, kdyby se sešlo 10 tisíc, 20 tisíc, 30 tisíc našich posluchačů, tak je to málo. Protože, podívejte se, tady už byly 20 tisícové demonstrace a to nemyslím milion chvílek a ne, ne, nevedlo to k ničemu. Oni totiž jsou obrnění proti těm demonstracím. Proti čemu? A teď vám řeknu ještě, jak to mají policajti. Policajti mají e, ty speciální ty mlátiči, tak ti mají ve svých předpisech, že pokud se zejde demonstrace v okolo do 50 tisíc lidí, tak že je zmlátějí a že ji rozeženou. Ale pokud by tam bylo těch lidí půl milionu, nedej bože, milion, tak už mají ve svých e, instrukcích, aby se do toho nemontovali a radši, aby utekli. Protože ty, těch milion lidí by je udupal. Takže až nás bude milion na ulicích, a až potáhneme na hrad, a potáhneme na sněmovnu, bez ohledu na nějaký policejní zátarasy, jako povodeň, pak by to mělo smysl. Ale jestli se toho vůbec někdy dožiju, to nevím. Tak další. Vážený pane Kapale, co lze čekat od zráců a katanů vlastního národa, než že vyznamenají vrahy svůj vzor? Měli by sknít v base nebo ještě líp se houpat na opráce. Myslím si, že té smrti Václav Havel zrušil pro jistotu, kdyby se to zase otočilo. Evropou by měla projít revoluce a nikoli v sametová, jako Eh, jako v 89. A měla by být spíš jako v roce 1848. Paumer byl, myslím, Milan. Máte pravdu? Milan Paumer. Ano, ano, Milan. A co se týče Ukrajinů, jsou stále a čím dál tím dezejší a línější. Snad to lidem konečně dojde. Nevěřila bych, že budeme nostalgicky vzpomínat na socík. Měli jsme se dobře, Moc vás zdravím a děkuji, Blanka T. z Brna. Tak, paní, máte pravdu, nedá se k tomu dodat, a máte pravdu i s tím, že se jmenoval Palmer Milan. Já si na ty jména jsem, jsem blbej. E, takže, ještě tady píše, paní, pane Kapoleta, ohavná banda by měla být hnána devíti ocasou kočkou po kolenou do Moskvy, aby odprosili za všechny sviňárny a uzavřeli kontrakt. Jak já jen nenávidím, k syn zatracený, ještě jednou zdravím Blanka T. Víte, paní Blanko, já vám to řeknu asi takhle. Na závěr našeho vysvíto. Já jsem od roku 68 nenáviděl Rusy, protože nám sem vlítli a sebrali nám svobodu. Teprve v roce 90 jsem se dostal k materiálům, z 68. roku. A s hrůzou jsem zjistil, říkám v 90. roce, to znamená v roce euforie po sametové revoluci, takzvané. Jo? A já jsem s hrůzou zjistil, co všechno tady bylo naplánováno. Byla tady to, co se stalo po těch 93, 94, to začalo. Co tady máme teď? tehdy to bylo naplánované už v 68. roce tady u nás a samozřejmě, že v tehdejším světě to nemohlo projít. A tak jsem si říkal, od toho roku, dejme tomu 2000, když jsem poznal, co to je, 2003, když nás chtěli tahat do svinstva Evropské unie, před kterým jsem varoval a dělal jsem kvůli tomu přednášky a taky mě naháněli, že mě zmlátějí, tak jsem si říkal, že zaplať pán Bůh za to, že toho 21. srpna k nám přišli. Protože jsme sice mě potom vyhodili za, no, za, za 10 let, 11 let z práce, ale tady v republice byl 20 let klid. 20 let jsme žili v klidu a bez obav o zaměstnání, obydlení, zkrátka v klidu. Člověk, by měl trvat na svých názorech, myšlenkách, ale zároveň by měl být schopen změnit tyto názory, když zjistí, že ta fakta jsou naprosto jiná, než se domnívá dřív. Takže asi tak. Vážení přátelé, to byla poslední slova dnešního pořadu na ty doby si posluchačů, a jenom upozorňuji, že zítra od 19. hodin budete moct poslechnout si pořad s Jaroslavem Baštou, protože konečně jsme se domluvili, on je strašně vytíženej, o tom minulém pořadu, který jsme museli zrušit, jak byly ty útoky, jak nám to padalo hrozně, to bylo strašné. Tak od té doby jsme se nemohli, nemohli sejít z termíny, takže v úterý od 19. hodin se budeme bavit s Jaroslavem Baštou o geopolitice, tak to je jenom taková na, na zítřek upoutávka. Já vám přeji dobrou, klidnou letní noc.